Hasiči, zdravotničtí záchranáři, policisté i mostečtí strážníci se účastnili taktického cvičení na jižním okraji jezera Most. Prověřilo jejich připravenost a spolupráci pro případ nehody automobilu u vodní plochy. Komplikací byl simulovaný únik převážené nebezpečné látky, hydraulického oleje do vody. Hasiči museli vyprostit zraněného člověka, předali ho zdravotnické záchranné službě a zároveň zlikvidovat uniklé ropné látky na hladinu jezera. Kvůli tomu spustili hasiči člun a postavili nornou stěnu. Tisícilitrový kontejner museli dostat zpět na břeh. Zdravotníci se zatím starali o figuranta, který představoval zdravotně indisponovaného a zraněného řidiče automobilu. Zdravotnická záchranná služba se tohoto cvičení účastnila za účelem spolupráce se složkama IZS, hlavně na cvičení spolupráce ve smyslu převzetí vyproštěné osoby zahavarovaného vozidla, jeho další ošetření a transport do zdravotnického zařízení. Cvičení mělo za úkol prověřit akceschopnost a koordinaci složek záchranného systému, ověřit dojezdové časy, odborné znalosti zasahujících hasičů, ale také vybavení pro případ zásahu obdobného charakteru.